Kevin Costner kann einem fast schon leid tun. Innerhalb von einem Jahr muss der erfolgsverwöhnte Megastar Kevin Costner má za sebou 3 neúspěšné filmy. A tak veškeré jeho naděje jsou zaměřeny na jeho nadcházející film Vodní svět. Film natočený na způsob australského akčního filmu Mad Max. Tento film pojednává o zemi, kterou zasáhla ekologická katastrofa. S rozšířením ozonové díry roztály ledovce na severním a jižním pólu. Povrch země je zatopen, zbyly pouze některé zbytky civilizace. Film, který je pronásledován jak nepřízní počasí, tak stoupajícími náklady. Vodní svět v hlavní roli Kevin Costner.